Dobrý den, zde opět Daniel Vavřík a vítám vás u 6. videa kurzu GIMP. Dneska si ukážeme práci s fotografiemi. Já už jsem vám ukazoval, jak budeme upravovat tady toto. Ale chtěl jsem vám ukázat, co se mi ještě povedlo vymyslet. Protože ukazoval jsem pak vám tuto fotku, kdy jsme přišli tady o ty konečky stromu a pomocí práce s vrstvami se mi to povedlo ještě trošku zlepšit. Takže si to dneska ukážeme komplet celé i s těma vrstvama. Takže já toto vypnu, hodím toto sem. Podíváme se teda, jak se zbavit nejdříve toho možného oparu. Takže první, co uděláme, použijeme barvy, křivky. S tím budeme pracovat celkem často. Vezmeme horní bod, posuneme ho zhruba sem. Tak, aby jsme se trošku přiblížili tomu kopečku, ale zase ne, aby jsme to moc... protože vidíte, co se s tím děje, to si můžete vyzkoušet, ono se to zesvětluje celé. Takže trošku zesvětlit a tady trošku přiblížit k tomu. Takhle zhruba. Uvidíte, jak se vám to bude líbit. Ještě jde i s tím takhle nějak různě manipulovat. To už je ale takové trošku, že už bych to radši nechal být. Takže já to zruším a ještě jednou to ukážu. Dáte barvy, křivky. Tenhle bod posunete tak, aby to nebylo příliš tmavé. Tenhle, aby se zase ten vrch nebyl příliš. Tak, to máme jednu věc. Uděláme ještě jednu věc, hodíme si sem tu původní fotku do další vrstvy. Vidíme, že ji máme ve spodní vrstvě. A zatím budeme pracovat teda s tou vrchní. Teď uděláme to, že půjdeme na barvy, vyvážení barev. A protože ten možný opar je takový modrý, tak my jako kdyby ubereme tu modrou a tím jako kdyby trošku zrušíme ten opar modrý. Takže ne o moc, vidíte, teď je to docela zelené, tak já to spíš dám tak o 9. A teď tomu trochu ještě vylepšíme barvy, jak jsem sliboval. A to uděláme tak, že dáme... Když dám odstín sitost, tak si to zvýšíme teďka. Těch barev. Počkej, to dám bokem, ať vidíte, co se děje. Postupně to získává takový nějaký nádech. Doporučuji to moc nepřehánět, tak kolem... U každého obrázku to bude asi jiná forma, ale vidíte, že když to dám na 100, tak už to vypadá úplně nepřirozeně. Takže možná takový optimální by mohl být 33. Tak, potvrdíme. A teď se dostaneme k tomu, když toto... Tak vidíte, že už je to podstatně lepší, že tahle fotka vypadá úplně zašedle, hnusně. Oproti tady té. Akorát přišli jsme tady o ty stromy, takže uděláme jednoduchou věc, kterou už jsem vám ukazoval při práci s vrstvami. Tady naklonujeme, dáme novou vrstvu teda, tady. Průhlednostní. Sloučíme ji dolů. Tudíž budeme moct opět gumovat, vezmeme gumu. Krytí necháme teda tak jak tady nějakých 25, 30 až 30%. Velikost si zatím necháme takovou možná 20. Teď jak budeme gumovat, tak se tu budou dokreslovat ty to, co je pod tou fotkou. Takže trošku přiblížím ještě. Trošku zvětším. Vidíme, že už to jde trochu lépe vidět. Akorát protože tam pod tím sice máme ty konce těch stromů, ale zase tam nemáme ten kontrast, tak proto nedáváme 100% krytí. Protože když jsme to udělali, tak pak by byl vidět rozdíl těch barev, té sitosti.
že tady třeba, kdyby jsem to udělal, tak vidíte, jak to šedne najednou, takže dám CTRL Z. Proto to děláme okolo toho. To už potom moc nevadí. Tak, víte, že jsme to tu dokreslili. Tady to tež trochu můžeme přejet. Tady tež máme strom. To krytí trošku tak, snížím. Nebudeme to přejíždět úplně uprostřed, aby jsme tam nezrušili tu barvu. Teď tady ten boční. Ještě trošku můžu. A vidíte, že konečky stromu jdou opět vidět a vypadá to vcelku přirozeně. Teď můžeme dát sloučit ty vrstvy, dám sloučit dolů a naše úprava fotky je hotová. Když to dám uložit, tak byste viděli to, co jsem vám již tady ukazoval. Tenhle obrázek a tenhle, jaký jsme udělali rozdíl. Já myslím, že to je podstatně lepší. Ještě pokud by vám tu ještě vadilo, že to ještě moc nejde vidět, tak ještě můžete trošku víc přigumovat. Když vezmu tu gumu. A počkat. Jo, já už jsem to sloučil, takže ono už to nepůjde. Ale před tím sloučením těch vrstev, kdybyste to gumovali, tak by se vám to ještě více stmavlo. Tak, to je teda k upravování těch fotek, které vyfotíme třeba proti slunci. A teď se pustíme do panoramatu. To je trošku složitější, já jsem ráno něco tady vyfotil, ale nedal jsem si úplně záležet na tom, takže to spojování je takové složitější. Ale ten princip, který u toho budeme používat, je použitelný na jakékoliv fotky. Takže zavřít. Já tu mám, já vám ukážu, jak už jsem to spojil. Tady tyto dva obrázky. Tak, tak, tak a to jsem udělal. Takže tenhle, tenhle spojíme do tohoto. Nevím, jestli vy tu vidíte něco, ale já to nevidím, že by to bylo nějak spojené teďka. Myslím, že to vypadá celkem dobře. A to na to, že jsem to fotil tak celkem nakřivo, narychlo, tak se mi to myslím povedlo, to spojení nakonec. Takže já to zruším. Teďka to sem hodím. Takhle. Teď přetáhnu i ten druhej. Hotovo. Tak, teďka uděláme jednu věc. Zvětšíme si plátno, na kterém budeme pracovat. Máme tu 2000 a protože máme dvě fotky o šířky, tak 2000, takže dáme 4000. Tady to taky ještě jednou tolik, dáme 3000 zhruba. Tak, teď máme nějaký základ. Nebo tu výšku bychom ani nemuseli tolik, to by stačilo nějaký 2000. Možná. Tak. Máme teď dvě vrstvy na sobě. Teď musíme zjistit, která je ta pravá. To bude ta pravá nejspíš. Takže já to přesunu doprava. Vidíte, že když bychom to dali takhle, tak tady se nějak na to nemůžeme moc trefit. Já to zatím jenom takhle dám vedle sebe. Tak, a teď musíme se dívat hodně po detailech, takže si to přiblížíme. První úplně jasně viditelná věc je, že ty dráty tady jdou pod tímhle úhlem a tady pod tímto. Takže se nám nabízí jasně, že tu fotografii natočíme. Použijeme proto tenhle nástroj. A až se nám bude zdát, že jsou rovnoběžné ty dráty, já myslím, že teď by to mohlo být, tak to otočíme. Tak, nevím, jestli se mi to povedlo. Když se podívám. No, jakž takž. Tak, teď si musíme vybrat, která fotografie bude vepředu, která bude překrývat tu druhou, jak to budeme dávat k sobě. Já si myslím, že tady v tomto případě bude lepší, když tahle bude překrývat tady tu. Takže ji posuneme tuto vrstvu nahoru.
A teď to posuneme, tady vidíme jednu, myslím, břízu, tady druhou, to je ta stejná, takže to posuneme tak, aby jsme byli co nejblíž, aby to vypadalo, že se to překrývá. Můžeme se orientovat podle těch větví tady třeba. Tady vidíme, to bude asi pasovat sem, jako pucle. Přiblížím, to je přesnější. Tak, zhruba se nám to povedlo, ale teď vidíme jeden problém. My jsme to sice dali k sobě, ale máme tady takový posun a tady máme posun úplně velký. Mohli bychom to řešit různými způsoby, já zvolím ten jednodušší. Nejspíše vidíte, že toto je posunuté níže, oproti tady tomu, a tady ten drát je zase výše. To znamená, že tahle fotka je větší. Proto ji zmenšíme. Já použiju tady toto. A já jsem nedal ještě jednou. Tady to dám tak. Zkusíme takhle. Teď to posunu zpět. Tak jak jsme to měli. Zase si vezmeme třeba ten orientační bod tady. Takže to bude... Tak, vidíme, že už je to opět trošku blíž, takže to ještě zmenším trošku. Snad to teď bude to pravé. A, tak. Ještě klidně můžu zmenšit. Když to zmenším, tak se nic nestane. Je to taková titěrná práce, člověk si musí dát fakt záležet. Nebo to musí dobře vyfotit, což já jsem dobře zrovna neudělal. Tak, škálovat. Opět posuneme podle orientačního bodu, co tu máme. No. To není ono. Teď si můžeme pomoct ještě jiným nástrojem. Nemusíme to zmenšovat celou tu fotku, ale protože víme, je tu takový nakloňovací nástroj, tady ten. A ten dělá, když to oddálím, abyste viděli, tak takhle můžete s tou fotkou různě i naklánět a tak. Já to zruším teďka a přiblížím si to zpátky, abych to viděl. Takže si to dáme tak, aby to pasovalo tady a ten spodek taky, aby pasoval na tu větev, kterou jsme viděli, že je uhla. Ještě. Tak. Tak. Transformovat. Možná trošičku nahoru posunout. Můžeme posouvat i šipkami. No. Ještě to trošku transformujem. Z dálky už by to asi nebylo vidět, ale tady to furt vidím. Tak, transformujem. To posuneme, protože vidíme, že tady to je trošku špatně. Kliknu na to, tak to bude posouvat. Takhle by to mělo být, myslím. A vidíme, že to asi ještě půjde trošku. Vypadá, myslím. Jo, teď to vypadá spojeně.
podíváme z dálky. Akorát vadí, že tu mám označenou tu vrstvu, tak. Když se podíváme, tak na první pohled nejde vidět. Pak tu jde akorát dole vidět ta cesta, to je tím, že jsem to špatně vyfotil, že jsem to nefotil tak vedle sebe, že bych si dal záležet. Když děláte panoramatické fotky na foťáku, tak on, nebo na chytré mobilu, tak on vám třeba ukazuje a pomalu posouváte. Já jsem to takhle dabile vyfotil, abych to mohl ukázat. Takže my to vyřešíme tak, že si tu cestu tam jednoduše nedáme, aby to tam nevadilo, aby to nepůsobilo nepřirozeně. Potom, co jsem chtěl, ještě tu jde jemně vidět, když to přiblížíte, tak tu jde vidět ta změna těch barev. To si pomůžeme opět gumou, krytí si nastavíme nějaké menší, možná trošku větší velikost. A počkat, co to lze, to se nechtěl. My jsme asi tu první, já tu dám novou vrstvu, já nevím, jestli jsme to dělali, tu průhlednostní. A dám sloučit dolů, tím pádem teď by to gumování mělo fungovat. Tak. A vidíme, že ten rozdíl se smazává už. Už to nejde vidět. Musíme být precizní tady u toho. Tady možná, ne, tady to nedělá moc dobrotu. Zkusím to zmenšit trošku. Tady vidíme, že nějaká větev přece jenom utekla, teď ji nevidím. Nebo můžeme kumovat tu druhou, že? Tež možná nebylo špatné. Můžeme si pomoct, teď nevím, která to je vrstva. Tahle. Můžeme si tu pomoct, když se nám to takto nepovede. Klikneme se do té vrstvy a použijeme jednoduše klonování. Proč to teď ale nic nedělá? Ani tady, co je? Krytí. Možná, že kdybychom to ještě trochu naklonili, tady tu druhou vrstvu, co jsem teď klikal pryč a to trošku zkusím. Decentně naklonit. Tak. Uvidíme, co to udělá. Jestli se to nerozhodí úplně. Tak jsme to přiblížili, jo. To jsem chtěl. Teď už jako my ty detaily vidíme, bo jsme dělali ty úpravy tady. Ale někdo druhý, pokud si to nebude takhle přímo přibližovat a zkoumat to detailně, tak si toho nevšimne. Ještě to samozřejmě můžeme trochu upravit pomocí tohoto nástroje tady, když vidíme, že to zase uhlo. Nepomůžeme tady u toho. Jestli jsem to dal vůbec tak, jak jsem chtěl. Jo, trochu jo. Ještě to možná trochu můžeme si dovolit. Tím menší rozdíl. Teď nevím, jestli jsem to dal dobře. Jestli se to zlepší. No.
Kaž tady na tu jednu zlobivou větev, já teď nevím, jak jsem to měl tady u toho, jestli jsem tam tež. To se mi povedla. Ale tady... Rušit. Tady nějak ta větev zlobí. Možná jsme to mohli ještě trochu zmenšit, já teď nevím, jak jsem s tím pracoval. Tak tohle ona. Co se stane teď? Pokazil jsem to? Pokazil, takže strloza. Tak já nevím, jestli už je to hotovo a už to vypadá, že nic kromě té větve tu není, tak by mohlo pomoct. Já si to uložím pro jistotu. Záchytný. Záchyt. OK. A udělám teď, že to sloučím. By mohlo fungovat to klonování, pokud se nepletu. Jo. Že to můžu buď to takto zrušit, pak vzít... To krytí se měl zmenšit, počkat. Ctrlz. Krytí zmenší. A ne krytí vrstvy. Krytí nástroje. Uzdravování. Trošku zahladíme ty konce. Moc. Ctrlz. Ještě to trochu zmenším. Tady to. Tak jsme to nějak upravili. No, samozřejmě, kdyby jsem lépe postupoval s tím nakláněním a posouváním tím, tak by se mi to povedlo, tak jako se mi to povedlo tady u toho. Tady nevidím, že by ta větev nějak byla. Pokud to není tady toto, ale to vypadá, že to vyrůstá z toho, to nevím. Ale vidíte, že tady se mi to povedlo, takže ono to je fakt o té preciznosti. Tu se mi zase třeba nepovedl spodek, jsem si nevšiml. Takže tu byste zase poznali rozdíl ve spodku. Je důležité dát si na tom záležet. Takže když máme toto, teď to máme sloučené, můžeme si to nějak natočit. To takhle natočím, otočit, aby se mi to lépe ořezávalo. Tak, posunu si to. Vezmeme tento nástroj, ten jsme ještě nepoužívali na ořezávání. Tak. A na maximum to ořežeme, co můžeme. Myslím, že tak nějak. Cestu tam moc nechci dávat. Zkontroluji tady. Aspoň tady to není tak posunuté jako tam. Tady taky, pokud byste to neskoumali, tak by vás to nenapadlo, že to je useklé. Dráty sedí. Já myslím, že je dobrý, že to můžeme ořezat normálně. Takže dám ořezat. Oříznout podle výběru. Obrázek oříznout podle výběru. Dívejte se, udělal se nám tohle. A máme hotové panorama.
Můžeme si to exportovat. Ještě udělám, nechám záchytný a podíváme si to. 100. Když se podívám na plochu. To tu máme. Tady někde bylo teda ten střih. Ten předěl. A vypadá to celkem normálně, řekl bych. Takže tak, to bylo asi dneska všechno. Ukázali jsme si, jak jsem sliboval, teda to vylepšování těch fotografií proti slunci. Potom jsme si tady ukázali to spojování fotografií. Vidíte, že to jde udělat tady pomocí těchto nástrojů, já to ještě zopakuju. Tady bude, nakloníte si tu fotografii tak, aby byly některé ty záchytné body, v tomto případě jsme to měli třeba ty dráty, aby byly rovnoběžné. Pak zvětšíte tu, nebo zmenšíte podle toho, to, která je třeba zvětšit, zmenšit. To, jak jsem ukazoval, tak poznáte podle toho, že třeba ten drát tady bude výš než tenhle a tady zase naopak tohle bude níž než tady. Tak to znamená, že ta fotografie je vlevo větší. Kdyby to bylo naopak, že tenhle drát je výš než tenhle a tenhle, třeba tahle větev je níž než tady ta, tak by to znamenalo, že tahle je zase větší. Takže podle toho to můžeme poznat, potom pomocí toho naklánění to tady můžeme upravit. A myslím, že jsme pak už používali jenom tu gumu a klonování, když už něco to. Tak tím klonováním bychom mohli zrušit i ty dráty, kdyby se nám chtělo. Takže tak, děkuji za slednutí tohoto videa a budu se těšit příště, kdy si ukážeme dokreslování předmětů a částečné odbarvení. Děkuji.